Sobotní ráno 10. září přineslo nádherné letní počasí. Babí léto nepřišlo. Přišel tropický den a pro 7 přihlášených dvojic tenisový turnaj. Teplo nemilosrdně vysává z hráčů energii. Po několika hodinách tenisu se pak musí objevit příznaky únavy. Tyto příznaky se organizátor turnaje snažil oddálit doplňováním energie. Hráč musí nejen doplňovat tekutiny, ale na celodenní akci i jídlo. O to se nám postarali osvědčení sponzoři turnaje. Dopolední dávka z lahůdek pana Jana Skotáka přišla v pravý čas. Odpolední dávku zabezpečila restaurace u Hastrmana. Byly to vynikající balíčky energie. Turnaj se hrál systémem každý s každým, což přineslo pro každého 6 zápasů. Bitvy byly vyrovnané a někdy dost dlouhé, vyčerpávající. Celý turnaj se nesl v pohodovém duchu a v duchu fair play. Hráči si hru užívali, i když občas někomu nervy selhávali. Přece jen je to vypětí hrát turnaj. Každý účastník turnaje si užil podpory lahůdek pana Skotáka, restaurace Barachov, restaurace Surfbar, restaurace u Hastrmana, vína z Podhájí a potraviny na městečku. Děkujeme našim sponzorům za přízeň a doufáme, že příští rok nám budou opět nakloněni. Děkujeme. A jak to celé dopadlo? Po sečtení výsledků vyšlo najevo, že zvítězili pánové Karel Gric a Jiří Štrajt. Druhé místo vybojovali Michal Prauze a Oldřich Horák. Třetí místo získali Radek Fiala a Jaroslav Šíbl. Gratulujeme! Další ročník je tedy za námi. Těšíme se na ten příští a doufáme, že se objeví také nějaké nové dvojice. A kdyby byl součet jejich věků méně než 50, bylo by to skvělé.